Právě jsme s příslušníky teritoriální obrany na poněkud překvapivé misi, ale je 8. března a to se ve všech zemích bývalého Sovětského svazu slaví Mezinárodní den žen. Takže nedat své manželce kytku, to nejde ani uprostřed války. Kde se ženeme v Kyjevě květiny, když je válka? No nejsou, nemáme, když je válka. A hodně žen stejně odjelo. Výprava za květinami pokračuje. Vlastně pořádně nevíme, kam směřujeme a kde se uprostřed válečného Kyjeva seženou květiny. Pracuj, Matyáš, z Čech je. Igor, Matyáš, Čech je. Tak květiny jsme našli. Zdá se, že někdo propašoval květiny do Kyjeva. Nerozumím, jak je to možné, ale tam se. Jak jste ty kytky dostali do Kyjeva? Protože na Ukrajině žijí velmi dobří lidé. Ostatní vidí, že je tu válka, ale Ukrajinci jsou nejlepší lidé na světě. Sláva Ukrajině! Sláva Ukrajině! Tak bagažník už je pustošil. V Mezinárodní den žen z Kyjeva Matyáš Zrno, CNN.